Zdar, dneska se hlásím s reportem z Expa sportovních karet, které se konalo v pardubické Enteria aréně. Pro mě to byla úplně první akce tohohle typu, který jsem se účastnil a musím říct, že mě to fakt strašně bavilo. Na Expu bylo k vidění všechno možné a nemožný, od takovýchhle puků pro stolní hokej přes merch NHL týmu až po boxy, balíčky nebo kusovky, nejen s hokejovýma kartama, ale i s kartičkama z jiných sportů, hlavně teda fotbal, ale našel se tam i nějaký basketbal, NFL nebo baseball a taky jsem si všiml různých balíčků z filmů, seriálů a podobně. Mě osobně nejvíc zajímaly hokejové karty, což byly ten důvod, proč jsem na Expo šel. Osobně jsem neměl úplně v plánu nějak zásadně rozšiřovat sbírku, spíš mě zajímalo celé to dění kolem Expa a jak taková akce vlastně probíhá. Jak už jsem říkal, tak osobně jsem se zaměřil nejvíc na hokej, a to na balíčky a kusové kartičky. U balíčků jsem se tak jako obecně díval, co bych si mohl pro zábavu otevřít, a hlavně teda u kusových kartiček bylo mým cílem koupit si něco do sbírky. Po čem jsem se díval nejvíc, tak byly podpisovky nováčků, hlavně teda Future Watch Auto, kde jsem se díval po nějakých pro mě zajímavějších jménech, a kromě Future Watch Auto teda i nějaký další nováčkovský podpisovky, hlavně teda českých hráčů. Teď si ukážeme těch pár věcí, co jsem si teda dovezl z letošního Expa. Jako první si ukážeme kartičku do sbírky. A už teď asi poznáváte, že je to Matěj Bliml na Rookie Auto Patch z premiérů, limitovaný z 65, tříbarevný patch, podpis přímo na kartu. Tahle ta karta se mi líbila, říkal jsem si, že bych ji chtěl do sbírky. Snažím se tak nějak jako sbírat ty Matějovy nováčkovský podpisy, protože se mi líbí, že se celkem dá pozbírat všechny podpisy, které tak nějak jsou, protože jeho podpisy nevyšly v zas tak moc sériích, takže za mě jako superová kartička. A jsem rád, že ji mám ve sbírce. Kromě téhle kartičky
jsem si dovezl ještě nějaké balíčky. Jedna, která artefakty, ročník 2024-2025, to jsem si koupil jenom jeden hobby balíček. Uvidíme, jestli to bude nějaká halus, jako ten balíček není ani nějak tlustý pocitově, ale co mi tam přijde tak nejzajímavější, tak jsou Arena Artifacts a potom ty Inaugural Ticket, což nemyslím si, že by to teď mělo padnout, ale kdyby tam padl nějaký podpis nebo nějaká jerseyna, tak za mě to je úplně super, protože pokud se nemýlím, tak v těch artefaktech jsou teda game used kousky dresu, i když to postupně jako zmenšují ty okýnka, tak stejně si myslím, jako, že to je super na něco takového narazit. No a potom jsem si koupil ještě na zkoušku místo stíracího losu 2 balíčky Extended Series 24-25. Samozřejmě, jako pokud to by byla jako obrovská halus, když by se povedlo otevřít nebo jako rozbalit tu buyback Young Guns Alexe Ovečkina, který Chaprdek 8 vykoupil a na počest toho rekordu, tak jich OV8 podepsal a dají se najít v této sérii, takže jako to by bylo jako ten reálný podle mě chytnout. Zatím jsem slyšel něco jako, že by měly být 2 vytažený, obě 2 asi v Kanadě. O tom, jako, že by se v Česku nějaká vytáhla, tak jsem nikdy nic se nedočetl nebo nedoslechl. A pokud by nepadnul Ovečkin, tak si myslím, že by úplně bohatě stačilo trefit Outburst Gold Young Guns Jakuba Robeše. To by možná bylo ještě asi lepší. Tak jdem na to. Jsem Reinhardt, Isaac Lundestrom, David Perron, Marchessault, vzadu Askarov, Viktor Hedman, Travis Konechny, Alexandr Romanov, Ryan Lomberg, modrá Dazzlerka a na ní Matthew Barzal. Tady ještě teda Marchessault. A to je David Pastrňák na Beehive. Proč ne? A Sebastian Koza na Young Guns. OK, tak mám aspoň teda Young Gunsů. Což úplně není špatný, protože tam by mělo být teda 1 ku 2 balíčkům, buď to Young Guns, nebo ten first round pick. Tak, a druhý balíček. Jay Gensel, Connor Brown, Cal Connor, Bjorkstrand, Nick Suzuki a bude tam nějaká odbrstka. Georgiev, Taylor Reddish, Brandon Montour, Elvis, Nick Suzuki. Tady máme Rookie Reflection, McLean Celebrini. OK, proč ne? Vypadá to dobře. OK. Tak to je celkem brutální halus. Young Guns Will Smith, což je za mě jako jedno z těch nejlepších jmén. A ještě Outburska, Kevin Ball. OK, takže Will Smith na Young Guns ze 2 balíčků.
uvidíme, co ty artefakty. Ty už to asi nemůžou nějak jako přebít. Takže kartonek. Žádná hitparáda to spíš asi nebude. Ale máme tu teda Devana Tavese, Dawson Mercer, Ekblad, kartonek a za kartonkem je to nováček. OK. Landon Slaggert z Chicago Blackhawks v limitu 69 z 399. OK, aspoň je to nováček. Nevadí. Jako, myslel jsem si, že v artefaktech padne nějaká lepší karta. Je to aspoň nováček, ale každopádně teda Will Smith na Young Guns. Myslím si, že jsem si vybral svoji dávku štěstí teda. To bude z dnešního videa teda všechno. Díky, že jste se na něj dívali. Pokud chcete, ať mám v příštím videu podobný štěstí haluzácký jako dneska, tak dejte like, odběr, okomentujte. Případně mě můžete okomentovat, jestli jste byli na expu, jak se vám líbilo, jaké tam máte třeba zážitky, nebo jestli se vám něco na expu vyloženě nelíbilo, nebo jste byli zklamaný. A do příštího videa se mějte. Zdar.